Dobrý den, Jakube, vítejte u nás. Dobrý den, děkuji za pozvání. Jde se posadit. Dobrý den, vítejte u nové epizody pořadu Kapitola. Dnes s ředitelem Bezpečnostního centra Evropské hodnoty Jakubem Jandou. Jakube, ještě jednou dobrý den, vítám vás u nás ve studiu. Děkuji, že jste dorazil. Budeme se spolu bavit o tématu, kterému se dohloubky věnujete, a to je téma ruského vlivu v České republice. Asi bych začal aktuální událostí, které si nejspíš všichni všimli. Prezident Miloš Zeman si od Bezpečnostní informační služby vyžádal seznam všech činných ruských agentů, včetně operací, na kterých pracují. Co tomu říkáte? No, já myslím, že to je čin, který politicky řečeno je velmi vlastizrádný. Z konkrétního důvodu, protože každá zpravodajská služba má, a v našem případě i ze zákona, povinnost chránit bezpečnost svých lidí, svých operací, svých aktivit, protože jakmile se o nich dozví ta druhá strana, v tomhle případě ruský stát, tak jim to víceméně může rozbít. Já myslím, že adekvátní příměr by byl, kdybychom měli třeba ministra vnitra, který spolupracuje třeba s drogovou mafií, a kdyby ten ministr vnitra si od například policie vyžádal nějaký seznam, na kom dneska ta policie pracuje. Z té drogové mafie. Takže takovýhle příklad to je. A v případě, kdyby to šéf kontrarozvědky udělal, tak by nejenom, že by porušil zákon, který dneska máme, porušil by naprosto základní principy fungování zpravodajských služeb v demokratických státech. A hlavně by tím ta zpravodajská služba ztratila důvěryhodnost vůči svým spojencům, na kterých je závislá, protože prostě mezi demokratickými státy oni spolu úzce spolupracují. A kdybychom víceméně vyzradili Rusku, na kom pracujeme i díky spojeneckým informacím, tak bychom prostě ztratili důvěryhodnost. Prezident to určitě dělá s tím cílem, aby mohl potom vytvářet dojem, že ředitel BIS s ním nespolupracuje, což ale prostě ze zákona není pravda, kdyby to takhle odhrával. A v tomto případě já myslím, že to je jeden z dalších mnoha kroků, které ukazují, že prezident České republiky slouží Ruské federaci. A těch příkladů je spousta, bohužel. Můžeme asi zmínit i ten příklad z minulého týdne, aby jsme nechodili úplně daleko, kdy prezidentův poradce Martin Nejedlý odletěl jakýmsi soukromým letem do Moskvy, co si dojednávat, aniž by sice s diplomatickým pasem, ale aniž by měl jakékoliv bezpečnostní prověrky. Můžeme tam zařadit, asi předpokládáme to. Určitě. Já myslím, že je důležité se podívat na ten kontext. To znamená, v České republice máme již řadu let od nástupu prezidenta Zemana do úřadu situaci, kdy prezidenta republiky fakticky ovládá člověk, který byl placen a byl například vyplacen z jeho velkého osobního dluhu Ruskou federací a ruskými firmami. To je situace, které se normálně říká elite capture, to znamená ovládnutí konkrétní elity, v tomhle případě osoby a okolí prezidenta republiky, což jako je definice suverenity. Pokud chceme být suverénní stát, tak naše instituce nesmí pracovat pro nikoho jiného. A v případě prezidentské kanceláře tomu tak je. Pan Nejedlý fakticky slouží jako loutkovodič, to znamená osoba, která prostě řídí program a bohužel i řadu kroků prezidenta Zemana. A tady je vidět prostě, kdo má tu sílu. To znamená, jakmile přijde na nějaký problém, to znamená, že se například vláda a bezpečnostní instituce jasně postaví a řeknou, no my skutečně Rusku neodevzdáme stavbu nového jaderného bloku v Dukovanech, tak prostě se stane to, že prezidentův poradce, který slouží ruským zájmům, odletí do Ruska a se poradí o tom, co s ním bude dělat. Tohle jsme tady měli prostě za komunistického režimu, kde se čekalo na to, kdo přiletí s kterými notami z Moskvy. Já myslím, že je to naprosto šílené a bezpečnostně je to naprosto bezprecedentní. Zaznamenal jsem nicméně v těch diskuzích o tom kroku prezidenta Zemana vyžádání si seznamu ruských agentů ze strany nějakých jeho příznivců, že je to vlastně krok, kterým on by dokázal, že Bezpečnostní informační služba, která operuje s tím, že je tady zvýšený počet ruských agentů nebo agentů s diplomatickým krytím, že v podstatě balamutí národ tím, že jich tady tolik není. Vy s těmi závěry Bezpečnostní informační služby pracujete i ve svých zprávách v rámci projektu Kremlin Watch. Jaká ta současná situace na té ruské ambasádě vlastně je? Na ruské ambasádě a na dvou konzulátech dneska dohromady působí zhruba 135 a 140 osob ruského původu nebo ruského občanství, kteří mají diplomatický status. To znamená, fakticky, pokud tady provádějí něco nelegálního, například nějakou formu špionáže, tak my je nemůžeme zatknout a zavřít. My je fakticky můžeme jenom vyhostit. A důležité je to proto, ta ambasáda je obrovská disproporčně, když se podíváte na okolní státy, tak Česká republika bohužel slouží jako jakási centrála ruských zpravodajských služeb vůči okolním státům, zejména vůči Německu. Protože ty zpravodajské služby, zejména ruské, fungují přeshraničně. Když to řeknu jednoduše, české služby poměrně dobře ví, kteří ruští zpravodajci tady působí na té ambasádě nebo na konzulátech. Ale jakmile ti lidé, ti ruští zpravodajci, například přejdou do Německa, tak je mnohem těžší je sledovat.
Protože musíte de facto předat německým úřadům, německé kontrarozvědce. A vzhledem k tomu, v jakém množství se to děje, tak je strašně těžké tohleto dokázat odsledovat, aby aspoň v úzovkách stát, v tomhle případě obě dvě kontrarozvědky, civilní a vojenská, měli dostatek jakoby očí, aby viděli, co se vlastně v realitě děje. To je strašně těžké v tom množství, protože když si představíte jednoho trénovaného zpravodajce, tak na jeho denní sledování je potřeba velké množství lidí, třeba 10 až 20. A ty lidi jsou extrémně drazí, a když se podíváte na to, takže to by nám mělo nějakých přes 1000 lidí. Třeba pokud bychom tento příměr rámcově si vzali, a je to opravdu rámcové, tak prostě by to takhle bylo obrovské číslo. Hmm. A když se podíváte na to, co přesně ty kontrarozvědky, myslím tedy vojenská, vojenské zpravodajství a BIS mají dělat, tak ruské zpravodajské služby jsou jenom jedna z těch částí. Oni musí pracovat ještě na organizovaném zločinu a i v dalších agendách, které jsou známy ze zákona. A prostě ten počet lidí, který mají, nemůže být neomezený. A potom samozřejmě ještě tady máme policejní sledovačky, které zase pracují většinou na organizovaném zločinu. To znamená, prostě zjednodušeně řečeno, v této bitvě nebo přetahované mezi zpravodajskými službami Česká republika je ve velmi slabé pozici, protože její vláda, a nejenom tato, ale i předchozí české vlády, odmítají prakticky cokoliv dělat s tou přebujelou ruskou rezidenturou, to znamená sídlem zpravodajských služeb s diplomatickým krytím. Než budu pokračovat v nějakých konkrétních aspektech tohoto problému, zeptám se, kdy vůbec ten problém jako takový vznikl. Je to něco, co jsme zdědili z Československa, tu přebujelou ruskou ambasádu, nebo je to něco, co můžeme třeba klást i za vinu prezidentu Zemanovi, jak ostatně mnozí činí? Já myslím, že je to řada věcí. Respektive během Československa samozřejmě z ruské nebo sovětské ambasády samozřejmě působily ruské zpravodajské služby, ale byly tady rozesety po všech institucích. Po odchodu sovětských vojsk ta ambasáda víceméně zůstala velmi velká. A v té euforii 90. let, v době, kdy v Rusku vládl prezident Jelcin, který byl mezinárodně se nechoval agresivně, abych tak řekl, tak prostě nebylo vnímáno, že je to velký problém. Ale potom, jakmile zhruba potom v roce 2000 po nástupu Vladimíra Putina k moci v Rusku, tak došlo k tomu, že se vlastně rozšířily ty aktivity a začaly být čím dál více agresivní. To znamená, to, co ruské služby dělají proti nám, začalo být čím dál větší. A bohužel jsme nenašli zatím vládu, která by byla ochotná s tím cokoliv udělat. Velmi konkrétně začít ten počet výrazně snižovat. Ten protiargument vždycky je takový, no ale my máme v Rusku mnohem méně českých diplomatů. Je to disproporční. Zhruba 140 ku 70. To znamená 70 Čechů v Rusku, zhruba 140 Rusů v České republice. Takže 2:1 plus minus. Tak to má i řada dalších států, které jsou v Evropě. To znamená, co bychom mohli udělat, pokud by Rusové nechtěli snížit ten počet, což nechtějí, tak bychom mohli říct, no přátelé, dobře, tak my ale v tom případě to snížíme na nulu nebo na jeden, na jedno číslo, to znamená třeba velvyslance nebo velvyslance a jeho řidiče, a potom ho začneme proporcionálně navyšovat. Mm-hmm. Když se podíváte na to, co říká ruský prezident například Americe, tak říká, podívejte se, my chceme proporcionálnost. Mm-hmm. To znamená stejný počet u nás a u vás. A to bychom přesně měli chtít taky, protože není důvod, aby to bylo obráceně. Mm-hmm. A to se prostě neděje. Zeptám se, vím, že v té vaší zprávě Kremlinwatch jste zmiňoval příklad ze 70. let, kdy k něčemu podobnému, jako jste teď zmiňoval, došlo ve Velké Británii, kde byli v rámci nějaké operace vykázáni všichni tehdejší diplomatičtí pracovníci sovětské ambasády. Myslíte si, že takovýhle, asi můžeme říct, radikální krok, že je uskutečnitelný v současné české politické situaci? A k čemu by reálně vedlo, kdyby se tu našla vláda, která by tu odvahu nalezla? Ministr zahraničí by prostě řekl, tady stávají se z vás persony non grati, máte klasických 72 hodin na opuštění České republiky. Co by pak následovalo? Jenom zpětně k tomu. Ta Británie to udělala a byla to většina, ne tedy úplně všichni sovětští pracovníci. A to, co to udělalo v Británii, když si přečtete historické záznamy, které jsou dnes veřejné, tak to rozbilo ruské, respektive sovětské zpravodajské sítě ve Velké Británii na více než 10 let. To znamená obrovský úspěch pro britské bezpečnostní složky. A dostali se tam tak, že měli obrovské množství, řekněme, ruských incidentů, ruské agrese v té zpravodajské oblasti, což vidíme i dneska u nás, a už řekli, tak dost, to už je moc. A prostě udělali ten krok. Jak by se to stalo u nás? Pravděpodobně by nám Rusko vyhrožovalo, vzhledem k tomu, že náš obchod s Ruskem je velmi malý, skutečně, když se podíváte na ty čísla, tak by 2%. Zhruba 2%, takže tam skutečně by došlo k nějakému možnému zakleknutí na některé české firmy v Rusku, podobně jako to teď lze očekávat v Číně například díky české zahraniční politice. To znamená, tomu by mohlo dojít. A potom by pravděpodobně, protože ruská strana má zájem na to mít tady výrazně silnou ambasádu, takže by museli skutečně začít odznova, museli bychom budovat ten počet třeba řekněme 10 a 10. 10 českých diplomatů v Rusku, 10 ruských v Česku. A to bychom to postupně navýšili. Třeba 20-20 a třeba bychom se domluvili, že 50-50 bude ten celkový výsledek třeba. A důležité by to bylo hlavně proto, že my bychom tím rozbili ty zpravodajské sítě, které tady dnes ta ruská ambasáda má. Nejen u nás, ale i třeba v tom Německu. Protože my tady jsou víceméně
dva nějaké typy ruských zpravodajských aktivit. Za prvé, které jsou řízeny z té ambasády a konzulátů, to znamená lidmi, kteří mají ten diplomatický pas a jsou prakticky nezranitelní, jsou imunní, řekněme. A za druhé těmi takzvanými nelegály, to znamená lidmi, kteří nemají to krytí, ten diplomatický pas. To znamená, přijíždějí sem jako třeba turisté, studenti, obchodníci a tak dále. A tyto lidi prakticky je hrozně těžké identifikovat. Takže ti by samozřejmě jezdili dále, jenomže jejich práce je extrémně náročná, hrozně drahá. A kdybychom víceméně tu legální rezidenturu, jak se tomu říká, to znamená tu ambasádu a konzuláty, skutečně vyhostili a začali budovat odznova, tak by české zpravodajské služby mohly velmi detailně mapovat, co dělá ta nová garnitura, která přijde. A byla by velmi malá v porovnání s dneškem, to znamená, bylo by to extrémně výhodné pro Českou republiku. Proč se to nestane? No, z jednoduchého důvodu, dneska česká vláda je geopoliticky nesvéprávná, bohužel. Když se na to podíváte, máme menšinovou vládu, které závislá na vůli komunistické strany a prezidenta, oba dva tyto subjekty slouží Ruské federaci. Nicméně všiml jsem si teď, to mě zaujalo i reakce komunistického poslance Dolejše, který i ten krok, i komunistický poslanec, ten krok prezidenta s vyžádáním si toho seznamu těch aktivních případů ruských agentů komentoval jako něco, čemu vlastně nevěří, že je to vůbec jako v současné době možné. Takže mě to baví a těší, bohužel komunistická strana jako systémově slouží Ruské federaci nebo respektive Moskvě od roku 1921. Občas se tam někdo objeví, kdo aspoň chvíli předstírá, že to tak není a je to dobře. Ale když se podíváte na systémové kroky komunistické strany, od snahy o vystupování, na to rozbíjení, na to od snahy o vynášení českých informací například na Donbas mezi ruské teroristické organizace, tak prostě to je naprosto evidentní, že tady je takový trošký kůň. Takže já jsem rád, že to pan poslanec snaží, ale bojím se, že komunistická strana prostě stejně s prezidentem drží vládu pod krkem a v těch významných věcech, jako jsou Dukovany, jako jsou například výrazná česká reakce na různé ruské aktivity, tak prostě to není politicky dneska možné. Zmínil jste ty Dukovany. Kdyby k tomu kroku tedy toho vypovězení kompletního diplomatického personálu došlo, ovlivnil by to i nějak to jednání o tom jaderném tendru? To záleží na nás, protože skutečně Česká republika je dneska v extrémně silné pozici. Česká vláda bude nabízet, pokud teda se rozhodne pro ten tender a ty Dukovany samotné, tak bude nabízet obrovskou zakázku nějakým mezinárodním partnerům. A to znamená, my jsme v silné vyjednávací pozici. Nejsme ti, kteří prosí Rusko, aby nám to postavilo. Respektive to si přeje prezident a komunistická strana, ale vláda ani bezpečnostní instituce tohle to neříkají. Nebo si to minimálně nepřijí z toho, co říkají. A důležité je tedy to, že my bychom mohli, kdybychom vyhostili takhle velký počet ruských zpravodajců, pravděpodobně by došlo k dalšímu zhoršení vztahu. Upřímně řečeno, já nevím, k jakému dalšímu. My nejsme přímo na fyzické hranici s Ruskem, to znamená, nemusíme se bát nějaké pozemní invaze z Ruska, jako například Baltské státy, nebo Rumunsko, nebo další státy, které fyzicky ohroženy jsou na té pozemní hranici. Samozřejmě míří na nás ruské rakety z Kaliningradu, to je pravda. To najdete i v českých bezpečnostních dokumentech, ale prostě ta fyzická hrozba vojenské agrese tady není díky bohu tak velká. Takže a obchodní vazby máme s Ruskem velmi malé, když se podíváte na český export nebo český biznis. Takže vlastně to, čím nás to Rusko může vyhrožovat, kromě toho, že nám kyberneticky vykradá ministerstvo zahraničí už dlouhodobě, tak prostě mimo ty výhrušky toho mnoho dělat nemůže. Takže my bychom to úplně v klidu mohli udělat, ale chtěl by to vládu, která prostě na to má odvahu. A to zatím tady není a možná po příštích volbách, ale s jiným prezidentem. Současný prezident to neudělá a důležité je to, že prezident bohužel fakticky vydírá ministra zahraničí tím, že mu neschválí konkrétní nominace velvyslanců. Pokud například minister zahraničí bude dělat některé, já bych řekl, velmi odvážné kroky proti ruské agresi, takže proto téměř žádný minister zahraničí za tohoto prezidenta se obávám, že prostě do něčeho takového nepůjde. Nebude tedy hrát, kdyby k tomu mělo dojít, nějakou úlohu i třeba tlak z biznesu, protože víme, že Škoda Auto je velkým exportérem do Ruska, má tam podstatnou část, kterou tvoří velký objem z těch 2% celkového zahraničního obchodu s Ruskem. Není to tak, že stále si tu hrajeme na to, že Škoda Auto je nějakým naším tady národním stříbrem a že třeba prostřednictvím ministra průmyslu a obchodu by tady byl i ten lobbying na ministra zahraničí, aby k něčemu takovému se nepřistupovalo? Tak ono dlouhodobě ministerstvo průmyslu víceméně zastupuje zájmy různých diktátorských režimů vůči české bezpečnostní komunitě. Bohužel se to děje pravidelně jak v tématu Dukovany, tak v jiných těch tématech, kde se potkává bezpečnostní a ekonomický zájem státu. Do jisté míry je to jeho role, ale já myslím, že to velmi často ministerstvo průmyslu přehání a nejde nutně o konkrétního ministra. Potom, když se podíváte na ten tlak biznesu, tak je pravda, že samozřejmě nějaký český biznis v Rusku je, ale důležité je si říct, že je tam z vlastní vůle. A nikdo ho k tomu nenutí a ten risk, s kterým ten biznis konkrétně jde do toho prostředí diktátorských režimů, které nedodržují právo, a najdete to i na webu ministerstva průmyslu, které předtím varuje, tak prostě je to jeho vlastní volba, toho konkrétního podniku, ať je to v Rusku nebo v Číně. Je to pro ně nepříjemné, ale český stát mu i pomáhá velmi často. Teď myslím obecně českému exportu třeba do Ruska, skrz různé státní pojišťovny a tak dále. Garance a tak dále. Často je to teda černá díra nakonec, protože
český daňoví poplatníci potom fakticky dotují to, že některý podnik není ochotný si dostatečně vyhodnotit ty své hrozby pro svůj vlastní biznis a potom, když mu to spadne, tak prostě český daňoví poplatník to za něj zaplatí. Což si myslím, že je špatně, protože prostě to je volba z konkrétního podnikatele, jestli do toho chce jít nebo ne, ale stát mu v tom podle mě pomáhat nemá. Kdyby k tomu vyhoštění došlo, nehrozí tady taková ta situace, že například Rusové by ani o žádnou tu reciprocitu nechtěli začít usilovat a prostě by řekli, tak podívejte, vy už tady žádné zastoupení mít nebudete, co by to pro Česko znamenalo? Ať už tedy z toho pohledu obchodního, tak i z pohledu běžných jako Čechů žijících, pracujících v Rusku, českých turistů, kteří do Ruska, které má vůči Česku stále zavedenou vízovou povinnost, kteří tam cestují, hledají tam účast nějaké ty diplomatické nebo konzulární služby, co by se stalo? Je to několik praktických rovin, ty konzulární věci, to znamená víza nebo nějaké problémy, ty za nás může bez problémů zastoupit jiný stát, třeba Slovensko, které by to za nás mohlo dělat, stejně jako my to děláme pro jiné státy v jiných zemích, když je to potřeba. Takže pro ty konkrétní, řekněme, české občany, kteří něco takové potřebují, rozhodně je taková pomoc. Za druhé, řekněme, podpora toho konkrétního biznisu, tak prostě tam si musíme říct, co tedy český stát má dělat a podporovat u českých firm v zahraničí. Za třetí, samozřejmě velkým bodem sporu jsou hroby československých legií na ruském území, které fakticky ruský stát nechává ničit nebo toleruje jejich ničení. Tam tahají psy a podobně. Tam se obávám, že prostě k žádné změně nedojde, protože ruský režim to nechce, takže bohužel k jejich zničení pravděpodobně dojde v nějaké podobě. Je to hrozné, ale bohužel asi to nezměníme. A pak samozřejmě nám tady zbývá čistě ta bezpečnostní rovina, kterou bychom si skutečně rozvázali ruce jako stát. Potom je tady častý argument, že bychom tady neměli jak s Ruskem mluvit. Jenomže ono to probíhá na mnoha úrovních. Dnes existuje dialog mezi Evropskou unií a Ruskem, jehož se Česká republika jménem svých diplomatů účastní, anebo mezi NATO a Ruskem. To znamená, o bezpečnostní agendě a zahraničně politických otázkách prostě dialog s Ruskem běží, i když je velmi špatný, protože Rusko o ničem jednat nechce. Ale to znamená, česká ambasáda samozřejmě je důležitá, ale prostě to je třeba si dát na ty misky vah bezpečnost České republiky a ty extrémně velké ruské zpravodajské aktivity zde a jejich agresivnost vidíme v posledních letech velmi explicitně. A na druhé straně, proč to tedy tolerujeme? A co bychom přišli o to, kdybychom ty jejich aktivity velmi ponížili, velmi bychom jim je zkomplikovali. Skutečně je to politická volba. Problémem také potom jsou lidé navázaní na Pražský hrad, kteří mají své obchodní zájmy v Rusku a prostě díky tomu to ten Pražský hrad nechce udělat, rozhodně bude stavět nějakou zeď, politickou zeď k tomu, aby se něco takového stalo. Ale upřímně řečeno, prostě žádná vláda zatím, a teď myslím v posledních letech, i ještě před prezidentem Zemanem, na to prostě neměla odvahu. Já si přeju, aby nějaká budoucí česká vláda takovou odvahu měla, právě jako měla Británie v 70. letech, anebo třeba ty další státy v našem okolí, baltské státy, jsou schopny vyhošťovat poměrně velký počet ruských zpravodajců a jsou výrazně menší než my a jsou v ekonomicky i vojensky výrazně horší situaci vůči Rusku než my. Došlo tady v nějakých dohledné minulosti, pár v řádu jako jednotek až 10 třeba let, k nějakým konkrétním vyhoštěním těch ruských diplomatů, protože zmiňoval jste, že vlastně naše zpravodajské služby stejně jako ty zahraniční sledují, dochází tedy k nějakým přeshraničním operacím, kdy kromě toho tedy, že mají přebujelý ten personální stav, tak mají, pokud se nepletu, i co jsem četl v té vaší zprávě, že jenom diplomatických značek, které tady to auto opravňují k tomu, že ho nemůže policie zastavit, tak jich mají vydaných víc, než má celá americká ambasáda vůbec zaměstnanců, včetně uklízeček a podobného pomocného personálu. Došlo tedy k tomu, že tedy skutečně se třeba ty důkazy nashromáždily, že nějaký ten jeden konkrétní pracovník ruské ambasády tady vykonává špionážní činnost přeshraničně v Německu, byl na základě toho vyloučen, nebo je to něco, o čem se třeba ani nedozvíme v rámci toho, že třeba v zájmu těch zpravodajských služeb držet tady tyhle své operace pod pokličkou, jak už jste zmiňoval, že opravdu tady jejich vyzrazení a to, aby každý věděl, co se děje, by bylo naprosto proti tomu, k čemu mají ty operace sloužit. Děje se to, vyhošťování se děje, jsou to většinou jednotlivci, to znamená jednotliví ruští zpravodajci každý rok plus minus. Je to víceméně tak, že ho české služby chytnou při nějaké naprosto nepřátelské aktivitě. Dokumentují a potom de facto té ruské straně sdělí buď přímo zpravodajská služba nebo ministerstvo zahraničí ruskému velvyslanci, řeknou, podívejte se, tady váš soudruh XY dělal včera toto, my víme, co dělal a máte 48 hodin nebo 72 hodin na to, aby odjel. To se děje se to, jsou to jednotlivci ročně, takže neřeší to ten celý obrovský problém. Ty příklady, které další jsou, například jsme tady měli příklad ruského vojenského zpravodajce, který si v Česku nelegálně nakupoval náboje do ostřelovacích pušek, to byla veřejná informace. Měli jsme tady příklad,
kde právě ty ruská diplomatická auta sloužily k převozu techniky, která se pak používala pro kybernetickou špionáž. Mm-hmm. Potom to byla operace, kterou rozbila BIS a veřejně to tak přiznala, že to tak stalo. To znamená, těch příkladů je celá řada, že se dějí, určitě se jich děje řada pod pokličkou, proto právě, aby nebyly veřejně známy, ale to, co je důležité, bezpečnostní nebo zpravodajské služby nepracují, nebo pracují v citlivém režimu, často v utajeném, právě proto, aby ochránili to, co dělají před tím nepřítelem, což v tomto případě jsou ty ruské zpravodajské služby. A dohlíží na ně de facto dvě nějaké instituce. Za prvé vláda, to je její v úzovkách zaměstnavatel, často jim může zadávat pokyny, co mají dělat, na jaké priority se zaměřit, a zpravodajské služby jí a konkrétním členům potom hlásí, co dělají, na co čeho si všimli. A potom je tady kontrolní komise v Poslanecké sněmovně, která se může na některé průšvihy anebo na rozpočet dívat. A to znamená, často, když se stane, a to se nám stalo v posledních letech několikrát, když dojde k nějakým otazníkům okolo například BIS, tak její ředitel přijde na tu kontrolní komisi, jejíž se zodpovídá a víceméně představí to, co ví, nějakou část toho příběhu, jako to bylo v případě Novičoku nebo teď útoku prezidenta na Michala Koudelku, a představí ty detaily a ti poslanci potom vyhodnotí, zdali jim to přijde dostatečné nebo ne, nebo požadují další informace. Samozřejmě je to citlivé, ale zase je to asi důležité proto vědět, že vlastně nejde o to, že by si tady nějaká bezpečnostní služba dělala, co chce, jako nějaká v úzovkách STB, která slouží jenom nějakému jednomu politikovi. Prostě ty zákony jsou poměrně jasně dané a důležité je to, že ta služba, kdyby je porušila, tak nejenom, že se čelí nějakému českému vyšetřování, ale mohla by výrazně ztratit důvěryhodnost vůči spojencům. A to je naprosto zásadní, protože velká část jejich aktivit je závislá na spolupráci s těmi dalšími demokratickými státy, protože jsme prostě malý nebo středně velký stát a nemáme tak silné kapacity nebo i technické schopnosti, jako mají třeba rozvědky nebo kontrarozvědky našich velkých spojenců. Když tedy zanecháme na chvíli za sebou tady toto radikální řešení a posuneme se k něčemu asi v současné politické situaci realističtějšímu. Co by se kromě tedy toho vypovězení kompletního toho personálu, co by se dalo dělat? Je možné třeba na tu reciprocitu přejít tím, že vypovíme jenom tu část, která neodpovídá tu polovinu, nebo by to bylo cestou zvýšení kapacit bezpečnostních služeb na zvýšení monitoringu těch jednotlivých pracovníků? Jaké máme tady možnosti? Těch možností je celá řada z různých úhlů pohledu. Za prvé právě to jednotlivé vyhošťování, ale potom ruská strana bude vyhošťovat stejný počet české ambasády v Rusku. Takže si moc nepomůžeme, takže fakticky se třeba dostaneme na nulu Čechů v Rusku a stále nám tady zbyde třeba 70 Rusů na českém území. Takže to by nám moc nepomohlo, tam by prostě došlo pouze k tomu velkému snížení. Ale můžeme například dělat iniciativy, kterým se říká se jim sunlight, to znamená, že přináší světlo do toho prostředí. Například v Austrálii existuje zákon, který nutí konkrétní nestátní subjekty, nevládní organizace, univerzity, lobbystické agentury, aby deklarovali, pokud mají nějaký příjem ze zahraničí, v našem případě by to asi bylo ze třetí zemí mimo Evropskou unii, tak pokud mají nějaký příjem věnující se politické činnosti, tak aby ho deklarovali, aby to bylo transparentní, veřejně viditelné. Podobný zákon mají Spojené státy, jmenuje se Foreign Agent Registration Act, podobně to mají některé jiné demokratické státy. De facto transparentnost lobbingu by byl jeden z nástrojů, který by mohl pomoci tomu, aby to české prostředí, kde ty ruské zájmy velmi kvetou, například v okolí Poslanecké sněmovny, tak prostě aby bylo transparentnější. To je jeden z mnoha nástrojů. Další by například byl, máme komisi pro hybridní hrozby v Poslanecké sněmovně, která vyhodnocuje to, v čem český stát například selhává. Příklad, který můžu dát, týkající se Číny. Často se nám děje, že čeští studenti nebo akademici jezdí do Číny a stávají se velmi levnou a lehkou obětí čínských zpravodajských služeb. BIS i další služby proti předtím varují velmi veřejně. To, co by se mohlo dít, český stát by mohl poskytovat například univerzitám víceméně vysvětlování to, co na ně čeká, pokud jdou do režimu, jako je Čína. Například americká FBI tohle to dělá pro své studenty v některých případech. To se dneska moc neděje kvůli kapacitám. Vláda to zatím nezadala. Takovéhle praktické věci by dávaly smysl, zatím se moc nedějí, protože to jako problém to identifikuje ta bezpečnostní komunita, někteří poslanci, ale většině ministrů to je víceméně jedno. Zastavil bych se u těch hybridních hrozeb, o kterých jste mluvil, určitě také velké téma. Měl jsem tu rozhovor s panem Vítem Kučíkem z iniciativy ELFu, kteří varovali před a varují a monitorují ten ruský vliv v rámci nějakého toho kyberprostoru. Je zde možné třeba i z těch zpráv bezpečnostní informační služby nebo z informací, které jsou vám dostupné, najít nějaké přímé pojítko mezi těmi ruskými zpravodajci nebo nějakými tedy ruskými operativci a tou českou dezinformační scénu? Jde to přesně, nebo to je, jsou nějaké jako paralelní operace, které fungují vedle sebe a vlastně to přímé pojítko tam není?
Když se na to podíváte chronologicky, plus minus několik let zpátky, tak před Krymem, to znamená před ruskou agresí vůči Ukrajině v roce 2014, tady v Česku existovala velmi malá konspirační komunita, ta, která si myslela, že 11. září udělali asi Američani sami, že Židé vládnou celému vesmíru a tak dále, takovéhle šílené konspirační teorie. To bylo nějaké tvrdé jádro. Potom v roce 2014 ta komunita rozrostla právě proto, že ruský stát byl schopen vytvořit obrovské množství dezinformací, které se týkaly Ukrajiny, které přesvědčovaly české občany, ty, kteří to chtěli slyšet, že ruská armáda není přítomná na území Ukrajiny a tak dále, že ruská armáda nesestřelila civilní letadlo a tak dále. A řekněme, ta česká komunita tím byla velmi intenzivně živena, ve smyslu, že najednou našla obsah, po kterém vlastně toužila, protože si přála mít nějaké konspirační teorie a dezinformace, kterým najednou může prokazovat ten svůj světonázor, který víceméně říká, nám všichni lžou. Česká televize, česká vláda, Evropská unie a tak dále. To je ten stejný světonázor velmi často. A tohle tvrdé jádro se postupně rozšiřovalo tím, jak se ty témata rozšiřovaly. Protože potom po roce 2015-16 přišla migrační krize, kdy do té dezinformační komunity prostě existoval přímý politický spor, objektivní a legitimní o migrační politiku, ale do té začaly velmi intenzivně vstupovat ruské dezinformace a využívat toho sporu. To znamená, ta komunita se rozšířila a je tady nějaké zhruba 20 až 30% českých občanů, kteří čtou nebo poměrně intenzivně vyhledávají konkrétní dezinformační příběhy, čtou si je velmi často online nebo řetězovými maily. To znamená, ten problém víceméně vzrůstá. Ale to, co je důležité, ta ruská účast, je to, že potom, to si můžete přečíst ve výročkách BIS, ale to samozřejmě i v řadě veřejných příběhů, o tom, že jednotliví lídři té dezinformační komunity, té české, začali být zváni ruskou stranou na různé, říká se tomu, kultivační výlety. To znamená, de facto vám ruská strana zaplatí hezký výlet v Petrohradu, tváří se to jako nějaké fórum Slovanů a tak dále. Takové příklady jsou. No a vy tam de facto máte zaplacenou celou dovolenou a potkáváte tam lidi, kteří si myslí víceméně to samé, co vy. To znamená, že Amerika je hlavní nepřítel, Evropská unie lže, je připravuje se genocida lidstva přes vakcinaci a tak dále. No a tím se vytvoří ten pocit blízkosti a ti čeští občané, kteří tohle to dělají, anebo například válčí za ruskou stranu na Ukrajině a fakticky dělají některé teroristické činy tam, tak vlastně najdou své nové kamarády v úzovkách. A to, co například i BIS říká veřejně ve svých výročních zprávách, že existují spojení mezi konkrétními českými občany a ruskými zpravodajci, kteří je například vozili na ten Donbas, to znamená na ukrajinské území, kde ti čeští občané bojovali za ruskou stranu. A to znamená, že si ty lidi víceméně takhle začali kultivovat po jednom a ideálním cílem té ruské strany je, aby v Česku za ně někdo přesvědčený z ideologických důvodů dělal tu práci. A pro ně je potom velmi levné. Oni tomu člověku nemusí platit obrovské peníze na ruku. Oni to potom často lidé dělají z ideologických důvodů a stačí je, řekněme, takhle ideologicky přiživovat a občas jim prokázat nějakou úctu, nějaký favor v tom slova smyslu, že dostanou hezký výlet někam do Ruska, které obdivují, takže se jim je ukázáno všechno, včetně žen, včetně prostě těch výletů. To je takový obvyklý příběh a nějaké nízké desítky českých občanů tohle už absolvovali. A když jste zmiňoval teď ty finanční honorování této činnosti, přece jen taky v těch zprávách, je, že některé ty konkrétní osoby z té dezinformační scény jsou lidé, kteří mají na sobě statisícové milionové exekuce. Pomalu každý týden jsou někde na demonstraci, není tam možné vysledovat nějaké tedy finanční toky směrem k těmto osobám, které očividně ten svůj život profesionálních demonstrantů za zájmy Ruska musí z něčeho živit, byť tedy objektivně žádné příjmy nemají, ty, které by měly, by jim sebrala exekuce? Určitě jsou to upřímně řečeno velmi smutné životní příběhy, já to těm lidem nepřeju, protože často se dostali do nějaké osobní těžké životní situace a pak začali využívat právě této politické aktivity, té dezinformační, jako nějaké omluvy, že ten systém je na ně zlý, což je prostě zbabělé. Ale potom, zdali oni konkrétně mají konkrétní finanční peníze z ruské strany, já to nevím, nemám ty důkazy, protože samozřejmě to není veřejná informace, to bych se jim musel dívat na účty, na to, kdo jim ty peníze fyzicky kde předává, to já nevím a nechci to tvrdit. Ale rozhodně je velkou otázkou, pokud tady máme nějaké lídry české dezinformační scény, byť tohle jsou spíš skutečně opravdu zoufalci, ti nemají moc velký dosah do té společnosti, ti to, kteří organizují ty jednotlivé demonstrace o pár desítkách lidí, tak vlastně z čeho fakticky potom žijí, když takovýhle problém mají a nejsou fakticky nikde pořádně zaměstnáni. Ale jako je to jejich volba, mají na to takhle, důležité je říct, mají na to ústavu dané právo, mají právo demonstrovat, mají právo mít jakýkoliv názor, ale naším právem zase je se veřejně ptát a ptát se jich na to, odkud na to berou peníze a proč to dělají opět pro tu Ruskou federaci. Myslíte si, že kdyby tady došlo k tomu sesekání počtu těch personálu ruské ambasády, že by to pomohlo i trošku zmírnit tady tu dezinformační scénu, že například by tam byl omezen ten úzký kontakt, tady tohle vození na výlety, potkávání se tady v ruském centru nebo středisku vědy a kultury, nebo jak se ten barák vlastně jmenuje.
A nebo že je to třeba to, že i tím, jak je to v kyberprostoru, tak oni by si prostě s nimi našli nějaký prostor komunikace, řekli by jim tady těsně před odjezdem, helejte, tady máme tento šifrovaný nástroj, přesně budeme komunikovat. Pomohlo by to nějak tuhle tu palčivou poměrně otázku tady v Česku vyřešit nebo nějak řešit? Rozhodně by to ruské straně stížilo zpravodajskou práci. To znamená, když to představíme, tak je nějaký seznam priorit, které každá zpravodajská služba má, včetně těch ruských, které víceméně třeba říkají, nějaký hlavní priority jsou ti lidé, kteří mají přístup k utajovaným informacím. To znamená ti v fuzovkách nejlepší agenti, kteří pro nás pracují. A o ty je třeba se starat velmi bezpečně, takže na nich nepracuje ambasáda v Praze, ale například vymyslím si zpravodaj z ruské ambasády v Budapešti například. A jezdí sem prostě přes nějaké krytí a tak dále. A potom jsou lidé, kteří mají nějakou nižší úroveň důležitosti, nějaký politický vliv nebo ten informační, dezinformační vliv, a o nich se někdo vždycky musí starat. A to je to, co potřebujete dělat v fúzovkách, jako ruská zpravodajská služba. No ale potom tady máte, co můžete dělat. To znamená, kolik na co máte lidí, jaký lidi jsou vycvičení, jak jsou placení, které mají krytí a tak dále. No a my, kdybychom my jako český stát, tady tu část, která říká, no ale ruský stát tady v Česku u nás nebude mít takovéhle velké schopnosti, jako třeba Estonsko je schopné takovou obranu udělat, tak prostě jim to stížíme. A oni samozřejmě budou schopni některé lidi stále obstarávat, ale bude to těžší a bude to i náročnější. A proto oni do toho budou muset více investovat nejen finančně, ale i třeba tím krytím. A ono není úplně jednoduché v fúzovkách vodit konkrétního agenta, který třeba není úplně vycvičený a není to úplně jako velký profesionál v bezpečnostní oblasti, ale je to v fúzovkách jenom nějaký ideologický zoufalec, který prostě jenom chce něčemu věřit a ho potřebujete jenom občas něčím nadchnout. Tak ten člověk vám asi nebude úplně, když to přeženu, chodit s nějakým extra šifrovaným přístrojem, anebo ho pak někde ztratí a tak dále. Takže prostě je to mnohem těžší potom pro tu ruskou stranu. Tak ještě jednou děkuji vám, že jste si našel půl hodinu svého času, že jste přišel a že jsme spolu mohli rozebrat toto téma. Ať se daří. Děkuji.